Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Martin Cvárovský, bezpečnostně politický analytik. Dobrý večer, ještě jednou vás vítám. Dobrý večer. A uh, já bych si s váma chtěl na začátku popovídat o Ukrajině, protože by mě zajímalo, tak jak to teďka vypadá. Uh, máme, máme být jako, máme se těšit, že, že je to na dobré cestě a Ukrajina vyhraje teda, a nebo je to v, pořád v, tom, v té fázi, kdy nevíme, je to nějak zaseknuté. Kde já. se teď nacházíme? Tak teď aktuálně, zrovna opravdu čerstvé informace ze včerejška, ze včerejší noci svědčí o narůstajících úspěších Ukrajinců na té jižní frontě, kdy se ukazuje, že ty dosavadní postupy a průlomy, které byly pomalé, z hlediska, nebo pomalé, ne pomalé, prostě byly takové, jaké mohly být z hlediska. Toho terénu, který je obtížný, prostě rovný terén, kde se nemáte schovat, což je pro tu útočí stranu samozřejmě velký problém. Z hlediska toho, že Ukrajinci nemají leteckou převahu, bez které se neodehrávala žádná velká ofenzíva v posledních sto letech. Uh -huh. a, a z hlediska toho, že ten terén byl velmi zaměnovaný tak tedy Ukrajinci museli postupovat krůček po krůčku, spoudychat spíše na menší jednotky nasazení víceméně pěchoty, to znamená nemohli využít plně ten svůj potenciál, který ještě z většiny nenasadili. Ale včera se ukazuje, nebo ukázalo, že zřejmě došlo k nějakému rozevření trochu toho průlomu a zřejmě byla nasazena už i technika ve větším počtu, bylo nasazeno dělostřelectvo, objevily se Čím dál tím víc v tom průlomu, které tam jižně, jako sever od toho Tokmaku, tak byly nasazeny ty bojové vozidla, pěchoty, mardery, strikery, ale teď zřejmě se tam pohybují i už i ty britské tanky Challenger, takže můžeme očekávat, že tam se ten ukrajinský postup nějak zrychlí. To je jedna věc a potom je velmi důležitá samozřejmě i ta vzdušná doména, kdy se ukazuje, že se Ukrajincům daří pronikat tu ruskou protivzdušnou obranou, což je vlastně úplný základ té, té, té ruské obrané Strategie, a v neposlední řadě i ta mořská doména, kdy se Ukrajincům dařilo zasávat nějaké ty lodě. Takže já bych řekl, že. Um, Abych to charakterizoval, tak možná je to teď příjemnější pro ty skeptiky, kterých je docela dost. Já osobně nemám už velmi dlouhou dobu pochyb o tom, že Ukrajina vyhraje, ale samozřejmě to, co je závažné, je jak to bude trvat, protože každý ten den přináší nesmírné, nesmírné oběti. Takže aktuálně bych řekl trošku, myslím, že optimismu, který se projevil i v těch i našich médiích, které jsou většinou stražité nebo, nebo skeptické. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Uh -huh. Kolik byste tomu dal procent, že Ukrajina vyhraje? Uh, já nemám pochyb o tom, že Ukrajina vyhraje. Takže 100%? Uh, ano. Já jsem um, vlastně konstatoval to, že Rusko už prohrálo a 3. března 2022 v rozhovoru pro Forum 24, ale zároveň jsem konstatoval, že to, co nevíme, je, jak dlouho to bude trvat a, a kolik to přinese obětí. Hmm. Jo? A musím říct a přiznat i sebe kriticky, že v průběhu toho, zejména minulého roku, jsem se mýlil v těch časových odhadech. A taky už to nedělám, ty časové odhady. A myslím, že i většina analytiků, kteří to komentují, už prostě nedávají žádné jako časové odhady. Ale tohle moje konstatování vycházelo z toho, že jsem já ruskou strategii a ruskou vojenskou doktrínu sledoval několik let. Já vlastně jsem byl 20 let na ministerstvu zahraničí a nejdřív jsem dělal úplně jiné věci, ale zhruba od roku 2008, to znamená od války v Gruzii která pro mě byla takovým, vlastně dá se říct určitým šokem, protože já jsem tam na, na jaře 2008 byl na pozorování voleb a seznámil jsem se s výbornými lidmi v městečku Gory a, a byli jsme tam s partičkou místních jazzmenů a, a strávili jsme tam na nádherný večer a, a za týden jsem viděl teda to místo jako centrum Gory bombardovat. Jako hmm, hmm. Rusy a vlastně od té doby, to znamená posledních 15 let se věnuju zahraniční, teda bezpečnostní politice, a vím, že ta ruská strategie a doktrína. Postavená na určitých předpokladech, které vlastně hned na začátku té války selhaly. A navíc každá válka nebo válka nemůže být úspěšná, pokud nejsou dobře sesouladěny ty vojenské cíle, vojensko-taktické cíle s těmi strategickými, politicko-strategickými. A ty byly podle mě úplně nejasné. Respektive Putin udělal obrovskou chybu. Takže. Toto konstatování, ale to konstatování neznamenalo, že, že ten boj skončí e, e, dříve. Navíc tedy v té mé kalkulaci e, k té časové, e, která nakonec se ukázala e, chybnou, e, hrály roli některé předpoklady, které se nenaplnily. A jeden z těch nejvýznamnějších je, že jsem e, uvěřil, Ekonomům a re renomovaným e, ratingovým agenturám, kter které mluvili už minulé jaro o tom, že ruská ekonomika mm. od září mm. začne kolabovat. A to vůbec e, e, se nenaplnilo. A jestli něco vlastně ukázalo větší odolnost, než jsme si mysleli, tak to je ruský finanční systém, ruský bankovní systém. A to samozřejmě vede k tomu, že to mm. Rusko je mm. schopno vést tu válku déle, než já jsem předpokládal. Mm -hmm. Já jsem viděl teďka přednedávnem rozhovor s panem Orbánem o, s takovým jedním twitterovým moderátorem nebo přesně x-ovým X moderátorem možná víte, hmm. co ano, myslím. Ano. A Orbán tam říkal hypotézu nebo tezi, že uh, naopak ta válka nedopadne pro Ukrajinu dobře, protože je to jaksi souboj zdrojů a Rusko má jeden obrovský zdroj a to je v vozovkách nekonečné množství vojáků, který není nekonečný, ale je prostě, uh, mají vždycky kam šáhnout v tom Rusku, když potřebují další lidskou sílu. Je, tohle, je to to, má v tomto Orbán jako pravdu, že... Prostě Rusko to přetáhne ne na techniku, ne na strategii, ale prostě na ten čistý počet uh, bodů, co jsou na Zemi. Maďarsko, a Orbán je samozřejmě zajímavé téma. Já jsem čtyři roky v Maďarsku sloužil na ambasádě, naučil jsem se maďarsky, mám tam řadu přátel, mm. občas tam jezdím, takže kdyby jsme ale se chtěli věnovat tématu Orbána, tak tady sedíme mnoho hodin. Tam řeknu jenom krátce, že já si myslím, že Orbán byl před 25 20 lety velmi zajímavý a talentovaný politik, který si ale nejvíce uškodil tím, že všechny silné osobnosti i z té jeho vlastní strany Fides, což znamená Fiatal tak se je v podstatě jakoby svaz mladých demokratů, skupina kamarádů z jedné koleje právnické. Tak postupně tyhle silné osobnosti které kolem sebe měl, vlastně odstranil, vybudil a má už kolem sebe jenom politické marketéry a a ti, kteří mu přikivují. Takže on se postupně uzavřel v mentálním getu a, a, a tím pádem ztrácí podle mě kontakt s realitou. Na druhé straně zůstává ještě velmi šikovným politickým marketérem, proto je tam tak dlouho jako u moci. A tím se dostávám k té vaší otázce. Tohle je přesně ukázka toho samozřejmě špatného hodnocení té situace, protože respektive to asi vidíte na základce, že rusuje hodně ale pro armádu neplatí jenom to, kolik jako je těch lidí ale platí určité stejné počty techniky, zásob, výcviku, produkce výkonu jejich zbrojního průmyslu. Mm -hmm. Rusové, v podstatě ta, ta pozemní armáda ruská vykrvácela podstatě je zničená. Jo? Rusové nasazují rezervní jednotky z rusko-čínské hranice, které nikdy neměly bojovat. Rusové nasadili jednotky z polostrova Kola, které to byly strategické rezervy použitý pro nejhorší případ střetu z NATO. Taky tam bojují. Takže ta, ta lidská síla ještě jenom mhm. vlastně On by totiž neměl ani kdo vést, protože Rusové přišli o tisíce důstojníků. Takže e, představa, že tam prostě ty obyvatele naženete, tak no, to je prostě. No, pan Paroubek v rozhovoru pro S1, no? tak ten tvrdil, že Rusové do té války na Ukrajině poslali jenom vlastně malé množství své armády a, a tvářil se, že kdyby Rusko chtělo a poslalo tam celou svou armádu, tak to dopadne úplně jinak. Takže toto není pravda. V tomto a říkal se... to kdy pan Paroubek? Myslím tak dva měsíce na svět, jo, no tak to zase. je samozřejmě úplná, jako, úplný nesmysl, ale úplný nesmysl. Jo. Jako už e, e, někdy... Na začátku tohoto roku, když probíhala takzvaná ruská ofenziva, která byla zase jenom mrháním další, další lidské síly, tak byly ty odhady, že nasadili zhruba 80% uhum. pozemních sil a oni už jako nemají kde brát, takže v podstatě já si myslím, že až tahle válka skončí, tak ty pozemní síly de facto v podstatě nebudou existovat. Samozřejmě Rusku zbyde letectvo, které teda nepředvedlo žádné skvělé výkony v té válce z hlediska podpory těch pozemních sil, ale samozřejmě je to nebezpečná síla, včetně strategických bombardérů a tak dále. Zůstanou jim nějaké raketové schopnosti, když samozřejmě hodně toho vystříleli, zůstane jim ponorkové loďstvo, zůstane jim loďstvo někde v Arktiku, kde mají eh, ledovce, ledoborce eh, vyzbrojené raketami a tak dále. Takže určitě eh, pokud ten režim zůstane jako vůči západu nepřátelský, což se dá předpokládat, tak to nadále bude určitě nebezpečná země pro nás, ale ty pozemní síly jsou v podstatě vyčerpány a to, že vlastně říká, že tam neposlali většinu té armády, tak to jako ne, nezbývá, než říct, že to prostě tak není. No. Dobře. No, a ještě mám jednu věc, co možná by nám řekl právě nějaký taxikář nebo někdo, kdo třeba poslouchá tu ruskou propagandu. A to je to, si jsem to slyšel párkrát, že Rusko prostě za posledních pár let tak nikdy neprohrálo žádnou válku. Jo, taková teze té ruské propagandy. A jak si mám představit? Tento, to vítězství té Ukrajiny v té vaší představě? Znamená to, že rusové odejdou ze všech pozic, které obsadili včetně Krymu a zatlačíme je teda zpátky do Ruska? To je to, co vy si myslíte, že se stane stokrocentně? Ano, ano, tato jsem tom, forma já porážky? Já jsem o tom přesvědčen. Já jsem o tom přesvědčen, že rusové budou donuceni opustit uh, ukrajinské území a že bude obnovena uh, uh, územní svrchovanost Ukrajiny v hranicích z roku 1991. Uh -huh. Hmm. Tak, takže Rusko může prohrát je to věc, která se prostě ta, tahle ta floskule, že Rusko nemůže prohrát to jsem slyšel tolikrát jo? na začátku války jsem byl v jednom podcastu pana Mitrofanova, který mi to taky opakoval prohrát může každý prohráli větší a, a mocnější říše jo? otomanská říše, která ovládala 500 let eh, Balkán hmm. ja? od pádu jako do první světové války padla padla samozřejmě římská říše <laughs> nevím, proč by nemohlo prohrát Rusko. Samozřejmě Rusko já si tuhle válku prohraje a jednak si myslím, že to bude tahle, až tahle ta válka a její konec je skutečný, příběh, skutečný konec příběhu Sovětský svaz. Sovětský svaz se je vlastně jenom nominálně rozpadl v tom roce 1991, ale z hlediska jedna, který přetrvávajícího ruského imperialismu, který byl i, i základem Sovětského svazu. A, a někdy je to taková moje oblíbená teze, že a, problémem nebylo jenom, že se, že se Rusko stalo sovětským, ale že sovětský svaz byl bytostně ruský. Uhum. On vlastně stělesňoval ten ten ruský imperialismus a jeho, cha, jeho, jeho jednou charakterovou vlastností bylo jednak který ten ofenzivní dobyvačný charakter a druhá a ta vlastnost byla, že vlastně motivací Těch uh, imperiálních um, akcí byl do jisté míry vlastně strach a trochu paranoja, že vlastně to Rusko musí být silné, jak na, svém, na své periferii, tak ale i za ní, aby byly obhajitelné jeho, jeho hranice. A to je něco, v čem vlastně jako to Rusko pokračovalo i po tom nominálním rozpadu Sovětského svazu. A s tím, že vlastně to byl ten koncept, Blízkého, pohraní, blízkého zahraničí, že, kde prostě vždycky udržovali nějaké vojenské síly, ingerovali do všech konfliktů regionálních ve svém okolí. Některé samozřejmě i udržovali a pokoušeli si to samozřejmě i zastřešit nejdřív v společenství nezávislých států, potom v organizace té tak ta S ta, ta pro, pro, bezpečn, pro spolupráci, taková nějaká ta, potom ty eurozejské e, koncepty a tak, ale prostě teď je jasné, že Rusko, které tuhle tu válku prohraje, tak to nebude jenom porážka e, režimu Vladimíra Putina, ale bude to porážka toho Ruska jako státu. Ten stát se nenazývá Putinsland, to je prostě Rusko. To není Putinova válka, to je ruská válka. A ten stát, který vyhlásí. A, a, a Rusko není výsledkem Putina, Putin je produktem Ruska. A ten stát, který vlastně v té válce. Vyhlásí mobilizaci dvakrát částečnou a vrhne veškerý svůj státní potenciál do služeb té války a přesto ji nevyhraje, tak to znamená porážku toho státu. A já osobně se domnívám, a už jsem se začal tomu věnovat na svém YouTubeovém kanálu, těm konsekvencím, že vlastně to bude znamenat tu definitivní erozi té ruské moci jak na periferích, tak, tak za, za tou periferii, to znamená, Rusko ztratí schopnost projektovat sílu a já očekávám vlastně rozpad jeho jeho pozic v Moldávii, Arménie, Azerbajdžán, Kazachstán, ale i ve střední Asii. Rusko má základny v Kyrgyzstánu, v Tádžikistánu, já myslím, že prostě budou muset skončit. Uzbekistán, Turkmenistán přestane s nimi cvičit, protože rusové vždycky nabízeli nějakou ochranu před nestabilitou z Afganistánu, to samozřejmě taky jako padne, takže já si myslím, že vlastně tohle je konec toho sovětského svazu a vlastně i konec toho ruského imperialismu. Já nemyslím imperiálního myšlení, jak mi někdo říkal, ty ty třeba no te, e, e, ruš, ruští experti, že to je prostě hluboce v ní zakořeněné. No. To může být, ale když tomu nemáte žádné a, a možnosti tak budete donucen se toho vzdát, protože ona totiž nebude jenom porážka vojenská, ale přijde porážka ekonomická. A ta porážka ekonomická, a to, o tom jsme mluvili, vlastně nepřišla v tom minulém roce. Mělo to fázové opoždění. Ukázalo se, že ty sankce, na tom já si e, stojím, vlastně nedokázaly změnit chování Ruska, uhum. ale, ale odstřižení se Evropy od ruského plynu a od ruské ropy které je neodvratitelné, být s nějakými přechodnými, um, přechodnými lhutami, tak to bude ta skutečná ekonomická porážka Ruska, které ještě v minulém roce vydělalo 300 miliard uh, dolarů na prodej hmm. ropy a plynu. A v letosním už to... Uh, Mít nebude. To znamená, že já si myslím, že Rusko bude ve velkých problémech po této válce a na žádné imperiální výpady nebude mít schopnosti. Naopak si myslím, že je brzo vyženou jako i z Kazachstánu. Prostě všude jich mají plný zuby na té jižní hranici. Mm -hmm. um, co bylo Rusko? Bělorusko, já si myslím, že osud Lukašenka je zpečetěn, nebo respektive je spojen s, s touto válkou, že v momentě, kdy, kdy ta válka bude prohraná, tak dříve nebo později padne Lukašenko. No. Lukašenko sám měl vlastně, vždycky tam Rusové hráli velkou roli i v, v ekonomice a samozřejmě v bezpečnostním aparátu, A Lukašenko vždycky měl i určitou ekonomickou základnu. On sám osobně, Bělorusko je jedním z největších větších exportérů potaše a vlastně od tuhle tu možnost přišlo, protože byly, byla zastavena ta cesta a přes Litvu dál do Evropy samozřejmě něco exportuje přes sebe Ruska, ale takže on přišel osobně o vlastně o ekonomickou základnu a teď už víceméně je opravdu čím dál tím víc závislý na těch ruských platbách, ale myslím, že v momentě, kdy ten, kdy Rusko prohraje válku, tak spíše očekávám, že to bude souboj vlastně různých skupin o to, kdo Rusko ovládne a ten zbytek, nebo to je docela bohatý zbytek, že Rusko je země velká s velkými zásobami a budou jiné starosti než, než Bělorusko. Takže já si myslím, že, že padne. Bělorusko je samozřejmě zaj, zajímavá situace, zajímavá země, protože to je země, která... Já jsem i byl v kontaktu s, s lidmi z Běloruska v době, kdy ještě Bělorusko participovalo na východním partnerství. To je poměrně vzdělaná společnost. Mm -hmm. Uh, vlastně by se dalo říct i tak, jako evropsky otevřená. Oni řadu let, vlastně nebo po, po, velkou část své historie, byli součástí toho, toho soustátí, polsko-letevského státu a tak dále. Jo, když jsem byl před třema roky v Minsku, to máte město, které je čisté, a řidiči zastavují na jako chodcům. Že jo? Možná tak, že by se některý praští řidiči mohli jako od nich učit. Takže si myslím, že tam ten potenciál je. Za těmi demonstracemi velkými při těch posledních vlastně sfalšovaných prezidentských volbách třeba to hodně stály ITáci běloruští. Jo? Běloruský IT sektor je velmi vyspělý. Takže já přeju Bělorusku, aby už konečně měl někoho jiného než uh, Lukašenka a doufejme, že se to stane. Uh, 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 uh. No a ještě tam jako přemýšlím nad tím, to, co říkáte, tak se moc pěkně poslouchá, musím říct, jo, protože jsou to vlastně uh, dobré, uh, nebo to, co říkáte, jsou dobré zprávy pro nás. Na druhou stranu uh, přemýšlím nad tím, že Rusko je pořád jako jaderná velmoc uh, a Jestli v okamžiku, kdy dojde k takové destabilizaci toho politického a ekonomického systému, o kterém vy mluvíte, jestli to Rusko nezačne prostě a jednoduše kopat uh, hmm. nohama a uh, neřekne si, tak když ne my, tak nikdo, jo. Což hmm. ostatně, pokud se nepletu, tak uh, zaznělo i z úst Vladimíra Putina něco podobného, že uh, jako radši uh, žádná země, než země, kde není Rusko, jo. Takže, a do jaké míry se máme obávat toho, že Rusko prostě bude kolem sebe v té vozovkách smrtelné křeči kopat? No. Um, já jsem čekal, že to téma otevřete, to téma je otevřené vždycky a vlastně bylo otevřené celý rok, celý rok a půl. A já jsem celý rok a půl všude, kam jsem přišel, do jakýkoliv vysílání a podcastů, opakoval a napsal jsem v tom články, že Rusko nepoužije jedné zbraně v ukrajinské válce, taky se to nestalo a už se to nestane, protože oni vlastně to použití nemá smysl, nem, nemělo by smysl z rady důvodů prostě těch taktických a tak nepřelonoslo by jim to nic na pojiští. Jiná, a to myslím, že zůstane až do konce a on taky ty Spíše ten Kreml nechal ty diskuze o použití jaderné zbraně říká takové různé ty radikály a tak a nějaké ty z té okruhu na tyhle ty lidi. Nikdy to neřekl úplně přímo, nikdy vlastně ministerstvo obrany ani ministerstvo zahraničí, ani tedy Kreml neřekl, uděláte tohle a my použijeme tu jadernou zbraň. To se už potom jenom tak interpretovalo ale oni to samozřejmě udělat jako takovéhle varování by ani vydat nemohli, protože samozřejmě Ukrajinci by to zastavilo Ukrajinci. Podívejte se, nejdřív bylo, že jim hrozí já Armagedon, když zautočí na okupovaná území. No, už dávno ú, ú, útočí na okupovaná území, potom v případě Krymu útočí na Krym a nikdy se nic nestalo. Takže to je jedna věc, prostě použití taktické a zbraně, nedává smysl a, a, a použita nebude. Na Ukrajině. Na Ukrajině ale ale na Ukrajině. tak se bavit o tom, co pak bude je, za pět pa, let, pak je, začne ten, jasně. to rusko se rozpadat. Pak je, pak je další téma, a to myslím, že samozřejmě jako oprávněná obava, zejména světových lidrů, byť s nimi nemusím souhlasit, s některými tak až příliš opatrnými postoje, zejména třeba amerického prezidenta, ale samozřejmě onese odpovědnost. A ta ta obava je z toho, že to přeci jenom tam ta, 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 ten jaderný arzenál je. Co by se stalo, kdyby došlo k nějakému divokému rozpadu Ruska, jestli by nemohlo tedy se k němu dostat prostě nějaké skupiny, já nevím, teroristické a podobně. To samozřejmě je oprávněná obava, i když ta, ty jaderné... Úložiště a zbraně vlastně jsou součástí různých verifikačních dokumentů už po desítky let. To je prostě hodně dobře chráněná část toho, toho zbrojního arzenálu a taky to není úplně tak jednoduché, že, že, že kdybyste dobil nějaký ten, ten sklad, tak ji vytáhnete a můžete ji použít. Jo? Oni většinou jsou jako i nejsou podle mě jako sestavitelné. A ty, je, to, je to složitá věc, ale samozřejmě chápu jako tady tyhle ty obavy, ale já si myslím, že já bych k tomu namítl to, že já si nemyslím, že dojde k nějakému jako rozpadu Ruska, že dojde k zániku, jo? že dojde k nějakému divokému rozpadu Ruska. Samozřejmě úplně přesně, jak to bude vypadat. Eh, nikdo nevíme, ale už eh, zaprvé eh, vlastně byly určité dezintegrační náznaky před tou válkou ve smyslu. Uh, úsilí jednotlivých ruských regionů u větší samostatnost uh, uh. na Moskvě. Taky nebyla náhoda, že uh, zaatakovali uh, uh, Navalného právě, když objížděl ty, ty regiony. Byly tam i poměrně velké masivní demonstrace. Vlastně bylo to u těch regionů někdy tak, že on Přestože tam byli jmenovaní gubernátoři prezidentem Putinem, tak vlastně buď ten gubernátor byl neschopný a musel být vyměněn, a nebo když byl schopný a byl tam vlastně úspěšný v tom regionu, tak najednou po chvilce zjistil, že má podporu tu vlastně toho obyvatelstva regionu a už nechtěl, aby všechno rozhodovala Moskva. Jo? To znamená, že tyhle ty tendence, které tam byly, před válkou, tak já očekávám, že budou posilovat. To znamená tlak na nějakou federalizaci Ruska na to, aby se všechno už nerozhodovalo v Moskvě. To si uh -huh. myslím, že je pravděpodobnější scénář. A další věc, a to jsou zatím teda jenom jako náznaky, ale eh, podle mě eh, vlastně dávají určitou logiku, je, že už jsou skupiny různých podnikatelů a velkých těch ekonomických korporací, které mimochodem už si budují další žoldnerské skupiny, už daleko není jenom Wagnerova velké koncerny prostě mají svoje soukromé armády. Uh -huh. A nebo lidé z bankovního sektoru. A ty samozřejmě přemýšlejí už o tom horizontu po Vladimíru Putinovi. A já očekávám spíše to, že oni budou buď, pokud ten chaos bude větší, tak se budou snažit rozprodávat to, to co v tom Rusku je a nabízet to vlastně jako tomu západu. A, a nebo prostě nějakým způsobem začít jednat tak, aby si ochránili svou ekonomickou doménu. A já jsem zatím tedy jako náznaky už vlastně tohoto jednání eh, zaznamenal. Jezdí prostě ty biznismeni na, na západ, to jsou samozřejmě delikátní věci, takže já spíše očekávám toto. To znamená, že vlastně přijde někdo po Putinovi, kdo to Rusko bude ovládat, ten chaos může nějakou dobu trvat, ale furt tam bude ještě o co hrát, to znamená, že tam nebudou žádné tendence sebevražedné, byť by je měl sám jako Vladimír Putin, myslím, že to Rusko jako zůstane, zůstane zachováno a že se, um, že se tedy podaří um, dál nějak udržovat. Že se vrátí McDonald na rudé náměstí prostě. Uh, že se vrátíme, prosím? Že se vrátí McDonald na Rudé náměstí. Že se vrátí, že se vrátí McDonald na Rudé náměstí. Já bych nechtěla, aby se tam vracel příliš brzo, aby se tam vracel za nějakých podmínek. Prostě jako už, jo, mám tím na mysli firmy, které tam zůstaly, že jo, přestože by už tam dávno jako být neměly. Ale McDonaldu se to netýká, protože většinou americké firmy uh, uposlechnou sankčního uh, mechanismu, protože americké soudy jsou natolik silné, že dokáží zničit firmy, hmm, které, hmm. Ne, které, se. Jiná věc je to v Evropě ale že, že, zkrátka použití jaderných zbraně je sebevražda. Jo? To se, jako jaderná válka se nedá vyhrát. Jo? I samozřejmě kdysi ta koncepce, která se nazývala jako MAD, jako Mutual Assured Destruction, že vlastně garance vzájemného zničení na tom to stálo, jakkoliv to může znít perverzně, tak Existence jaderných zbraní vlastně zajistila, že ta válka studená nikdy nepřerostla v tu, tu horkou válku, protože jinak by přerostla. Takže si myslím, že tohle to bude pokračovat. I když třeba vlastně na začátku byly nějaké diskuze o tom, tak byli i znalci toho přímo toho ruského vedení, jako třeba bývalý minister zahraničí Kozarev, který říkal, že samozřejmě lidi kolem Putina, všichni mají nějaké své rodiny, nějaké své děti, jako nikdo netrpí žádnými sebevražednými tendencemi, takže pokud by se on o něco takového pokusil, on to nemůže iniciovat sám, tak by samozřejmě nezbylo jim nic jiného, než, než odstranit. Prostě, jako ne. jo, říkám, to se nedá vyhrát, takže já, já se tohodle toho uh, nebezpečí, které samozřejmě nikdy nelze vyloučit, dokud ty zbraně jsou, obávám méně než nějakých jiných věcí. Co se stane, když prezidentské volby v Americe vyhraje Donald Trump? No to je velmi těžká <laughs> otázka. Česká republika plánovala napojení na Nord Stream 2, na to se jako zapomíná. Tam bylo vedení, že prostě o něm neříkají pravdu. Co by se stalo, kud by se rozpadlo na to? Zatím jsem to ještě nikde neřekl, ani článek 5. Vás nezavazuje bojovat ve prospěch toho vašeho napadeného spojence. Ten scénář už je něco, s čím se jako by musí pracovat. Bylo by to to, o čem se říká, že by byl začátek třetí světové války. Tohle bylo skutečně součástí toho plánu. Rychlý vpád do pobaltí. Oni skutečně tam trénovali výsadkové jednotky. To zní strašidelně.